Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15 B, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Mám počítat tyto příklady, ale když si je prohlížím, tak tyto dva příklady, tyto dva příklady a každé dva příklady takhle nad sebou mají něco společného. To první číslo se liší o desítku. Zkusím to vypočítat. Pět, 1, 2, 3, 4, 5, minus 4. 5 minus 4 rovná se 1. Jednoduché. Jak udělám z 5 15 za pomocí desítky? Tak tu udělám jenom takovouhle. Takže to už mám. 15 bez 4 rovná se 11. Sem jsem přidal desítku a tady mi ve výsledku taky přiskočila. Mhm. 4 Minus 2 rovná se 2, udělám z toho 14. Minus 2 rovná se 12. Funguje to i u sčítání. 1 plus 2 rovná se 3. Z jedničky udělám za pomocí desítky. 11 plus 2 rovná se 13. Taky mě tam přiskočila ta desítka. Ještě jednou si to vyzkouším. 1 plus 4 rovná se 5 a já tam přidám tu desítku. 11 plus 4 rovná se 15. Takže 3 minus 2 rovná se 1 a to mě pomůže, když budu počítat 13 minus 2, to bude 11. 5 minus 3 rovná se 2 a to mě pomůže v příkladu 15 minus 3 rovná se 12. Stejně tak u sčítání. 2 plus 3 rovná se 5 a to mě pomůže v příkladu 12 plus 3 rovná se 15. 4 plus 1 rovná se 5, 14 plus 1 rovná se 15. Takže já, když budu počítat příklad, 12 plus 2 rovná se, takže mně stačí, abych znal 2 plus 2 rovná se 4 a 12 plus 2 rovná se 14. Bezvadný zlepšovák, já bych ho používal.